Zadarmo, ty vole. Výborné angažmá v Neapoli, kterou po 33 Paní kameraman? To pro tebe, ale Já myslím, že je nějaký cool záběr. Já nám tež pozor, já nám tež pozor. Ty píne bych A tímhle, počkej, tímhle dáváš zoom, jo? Tím dáváš zoom a tím odzoomuješ. To je to. Něco cool, Kámo, ty můžeš selfiečko nám dát. No však jo. Vás vítám u dnešního vlogu. Kámo, ale ty... No. Střílej! Střílej! Jo! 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 Předpověděl jsem budoucnost. Máme se to nedozvat. Do toho nesek. To už by měl za 4 dneska, no. To by to třeba největší narcisti. Máme říkal mokruš. Čím úplně to stejné, co ty. Co? Ale Tak já to vidím, já to vidím aspoň na těch 11 Aby tam něco padalo, že? Dámy a pánové. Tak on se zahřívá teprve. Už to viděl, no. 35. dobře zmínil. Ti ťafnou, vole. Average jak bitter, kamo. Turek proti Brazilcovi, vole. Tak? A bať. Já ti udělám 3 točky, vole, asi v žití. Chlapci, já nevím, co? Kudy se jde? No tam, vole.